Čau lidi, já jsem Gangsters a vítám vás tu hry Vietcom 2 a dneska se budeme na multiplayer, na tu čtvrtou, nebo na tu špatnou část s Judokem. Čau. Hrajeme teda na jaký server to SKA, zase no SOK a hrajeme mapu Depot. Nebo nějak tak. Je teď zase deathmatch, no, takže celkem dobré. A máme to teda chvíličku rozehraný, takže se nedivte, že máme nějaké ty divné výsledky. A tak kde seš? Už ne. Já jsem v tom velkém baráku. Jo, ty rozhlení jakoby. No, jak je tam tak kulomet. Teďka tam totiž sem, ježiš, ne! Jo, hetka, nice. Pomoc! Jsi ty? Jo. Ne, nejseš. Ne, odkud mi někdo zabil? Nevím. Jack tady je. Jo, luxus. Kde jsi teďka? Jo, jsem mrtvý. Máme z KS-ko, Simona. Ty vole. Musím zakempit, než jsem ji udělal energie. Mám energii dobrý. Je, Vietnamec chcípný. Tu si... Hej. No jak měl tu brokovnici, no, lovecku, skrn. Tím, jo. To je takový divný prostě, ve Vietcong jednice je to logická brokovnice a tady je to brokovnice Baikal. Jsem za tebou, takže nestřílej. No tak protože ono se to tak jmenuje normálně, že asi je Baikal. Baikal. Ano, musím jsme takhle, no se tam tady takhle. Hej, bacha, nikdo tam jde ze zdola, dělej, zabije. Dobrý, zabil se obaj druhého, nice. Ty bo, dobrý. Zabil za ty nebo já vlastně. Ty, a seš ve vedení. Jsem těho vyžral. No jo, fakt, že jsem ve vedení, tak teď zůstaň, dostaň tady. Další, ne! Co já mám zabil, já mám takový štěstí, ty jo. Ne, to není štěstí, to je umění. Kempír, no a co jako, chle. Je to srabácký, no. To všichni víme moc dobře. Co jsem tě zabil. Co já srandu. Sakra, zabil mě taky, ty jo. Jsme se zabili na zem. Ček jsem v tom baráku, jo, s STGčkem. Sakra. Jsi mě zabil. Já, nebo jsem nechtěl ukázat tvé jméno, tak jsem neviděl. Si ho mám zabít nebo ne. Sakra. Zabil mě. No takže skóre jo, 9 jsem zabil, 7 umrtí, to je blbý. A teď skóre Judoka, no 7 zabitých, to taky celkem jde, ale 10krát ho zabil, no to je horší, no ale nevadí. Tady se hraje jen tak, prostě jsme se. Čau, jsem za teba, Ježiš, to nám má nějaký kratem sakračka. Ne! Sakra. On tě zabil? No, teď jo. Ne, už tě zabil. Kde seš? Budu do toho baráku. Jaký? To velký. No už se... Ej, ale jako to... Bacha je tam. Už je tam. Spadl jsem na třetí místo, no, to je blbý. Jsem pěkně klesl, ty jo. Sakra! Ne? Taky tě zabil ten u toho malého baráku? Co? Taky tě zabil ten od toho malého baráku? Jo. To už ne. Ty. Ne? Sakra! Hej, tak to je cheat ten Andrej, si myslím. Jo, asi. A když ho měl pomát, no to nemusí být. No jsem v tom velkým baráku, jsem tady sám. Jo, s tím kulometem. Jo. Se to vychystám. Možná. Možná. Energie, nice, ahoj, pojď. Ježiš, to tady, co tady, co hej. On cheatuje, on se nedá dostat. On se dá dostat na ty, jakoby ty burdeny, co je tam kolem tohohle toho.
Ale ten bulldog, to je asi taky cheater. Ano, se tam fakt nedostat asi. No tak, ale to je fakt cheater. Taky jsem do ní střílel tím deptérem. Já jsem v tom baraku. Nestříl mě, otevři. Dveře se zasekávají. Čekaj, jdu nahoru. Čekaj, jdi dole. Já budu tady dole. Neď jo. Když zabiju mě, tak ty dorazíš. Jestli vemu radši obvaz. Jo. Blí. Tak. Nebo já jdu radši nahoru. Honem. Tak počkej, dám dobrý. No musí jít také dolů a teď už jsi nahoře. Hej, kde jsou, ty jo? Já nevím, tak čekám nahoře. Zpátky zavřeme radši. Aha, dobrý. Ale já to zabarikáduju. Jo, správně. Zabarikáduju to tady, no. To fakt nikdo není. Nemáš nějakou bednu? Jako bednu nebo co? Jako bednu, čím bysme to zazděli. Počkej, já zkusím dát F-ko nebo E-čko a zkusím vzít tu lékárničku. Už se sem chtěli dostat. Nejde to. Tato furt braň. Já čekám nahoře a hlídám okna. Kdyby náhodou. Hej, ale kde jsou všichni? Asi už učítujou. Otevírám dveře, nejde mi to. Počkej, co se tady, já si jdu ke 60 se trochu vykouknout. Já ho nezabijám. Ne, zase se sem chce někdo dostat. Ne! Už jsem tam. Tam čekej, protože já se tam jednou musím dostat. Mám to nechat zabarikadovaný nebo ne? Hej, Tom se nice. Tak ale pohni. Jo, snažím se. Už jsem skrou tebe, jsi šišku Thompson. No, já nemám vypnutí. Otevři. Jo, dobrý, paráda. Zavři. Zavři, dobrý. Tak. Přebijem, nice. Dobrý. Taková hetka by to byla. Jo, no. Sakra, ale ubral jsem. To je divný, že se můžu... Ej, on má M79. Srabák. To ani nevím, že tady je. Jo. Nikde tady je, no. On tady střílí s tou M79 na ty dveře. Jo. Jsem teďka tady viděl takový čmout. Snaží se, no. No, už jsem někdo střílí dělo. Já ho nezabiju. Hej, ale jak to, že někdo se nejde? Ne. Protože oni se zabíjejí tam, jako venku se zabíjejí, že jo? Oni prostě... se nestínou třeba sem dojít, jo? Když jsem ho nezabiju, cože? Hej, já jsem úplně levej. To je nápad, jestli jste 60. Nice. Ale ty je mrtvej, tě. Už to tady nebaví.
Tak pojď sem nahoru. Já jdu dělat dveře. A ty tam ti po nich střílej. No už ho mám, už ho mám. Tak ho nemáš. Ne, on nemá. Ne, nemá. Dobrý. Ty kráso. A bacha, možná sem půjdu, protože ten jeden mě viděl. A doufám, že sem to nepůjdou. Hej, no, hej, hej, vidíš? To je pravda. Jak se to snaží dostat? Jo. On tě zabil. A jak tě mohl zabít? Jo, jo, tam byla taková škvína. No právě, no. Hej, tak... Otevři, otevři! Ne, otevři, dělej! Zavři, zavři! Nemůžu zavřít, já po něm musím střílet. Dobrý, mám ho, mám ho. Tak to je velká srana. Oh. A to byla tak velká srana, když se sem do ní snaží dostat. Jo, M14, nic. Kde jsi? Seš? Mám zase jdu do toho baráku. Ne, mě zase zabil. Za tebou bylo. Sakra! Teďka se tam mi tak nedostanem, to tak vypadá. Co ne, no. Už chápu, proč se sem nedostávali. To je boho, no jo, on střílí do sedu, no jak. Ale musíš uznat, že to bylo vtipný, když se snažili dostat. Já. Haha. Jo, jsem tam, jsem tam! Ne! Ty dveře nesnáším, ty jsi tam barikadoval. Ne. Jo, tam byl nějaký kreter, no jo, tak... Tam ani nejsem. No, těžko se tam dostali, že on to tam někdo barikáduje. No dobrý, zabil jsem ho, dělej. Pokusím se, ale... Teď musím zabít nějakého bebečka. Co to bylo? Ty jo, dobrý. Jo, už jsem skoro tam. Je tam to byl nějaký Vietnamec, neotevírej! Ty jsi seš bokurek, dobrý, zabil jsem ho. Jsem vevnitř, řekni mi, až půjdeš. Hm. Ale tady ten díl nazvi hodně failů. Ty boha. Dobrý, dobrý. Ty kde seš, jsi koukám mrtvej, ne? Nebo ne? Hm. Teď počkej, nejdu nahoře, není. Ty boha. No nevadí. Nejhorší je, když oni mají granátomet. A otevřu ty dveře, tak to už kýro tam vystřelej a pak jsme všichni mrtví, no. No, no, otevři, otevři. Dělej, můžeš jít? Dobrý. Běž nahoru a hlídej, vem si třeba M60. No, tak to. Se teď nějakou chvilku hlídej. Hej, no, se zřeba otevří. Hej, když tak pojď k tím skloništím a furt hlídej ty dveře, protože jsem zase chce jít, takže... Bys to už Kirovi teoreticky mohl zabít, ale... Teďka nikdo nechce jít, dobrý. Mě dochází náboj do tom senat, jo. Ne, bacha, už nikdo jde. Zabij ho, dělej! Jak mě mohl zabít? Lid, já jsem... Dělej, jde k tobě, dělej, dělej, zabij ho, dobrý. Čekej tam, já hnedka dorazím, možná. No, no, už ne. Už mrtvej? Jo. Sakra. Pojď se tam dostat. Ty bo, ne, ne, chcípneš, chcípneš, postane, chcípneš. Já mu to říkal, že chcípne. Zahod to, ne, dělej, já chci blkovičku. Jdu tam dovnitř, doufám, že to nebude někdo barikádovat. Ne, dobrý. Jsi tam, dobrý. Dobrý. A jsme tady všichni. Počkej, já se jdu podívat nahoru, jak to tam probíhá. Ty čekej dole zase. No, ty král, tady je. Dělej, pojď sem, pojď sem. Pojď mi nahoru pomoct, tady je celkem dost, ať jich chce nejít zabijem, zkusíme to. Vidíš, no, tam si jen to je správně. Ty vůl, tady je. Ne, to nedopadne dobře. Už mě zabil. Dobrý, já čekám u dveří, takže to se řekni. A zabil jsem jednoho. No, chcípni, no. Ne, jdu ke mně.
Ne, ty jak mě může zabít přes dveře, to je trapný. Ale zabil jsem ho, no. Ne, mě zabil, kde seš? Kde seš? Počkej, no. Dobrý, dobrý. Ne! Se budu koukat na tebe. Protože já tady mám porůdku, já jsem se měl. Jo, to je svině. Nezabiju. I když jak to tak vidím, tak tady s těma failama by to videjko chtěl asi už ukončit a jo. To asi že fakt, takže já se teda asi s váma loučím a teda čau. Čau.